Tahle válka se pro mě nevyvíjí dobře. Abych vyhrál, musím si sehnat nějaké dobré spojence. Ale jaké? A, perfektní. Jak se ke mně Mexiko přidá a vyhlásí válku dohodě. Británie poznal začet toho loket. Ha ha ha. Ha co toto je? Ameriko, pojď sem, příteli, hned. Německo napsalo tohle. Co to kuru? Německo, co tohle má znamenat? Ale to jsem nebyl, to bylo Španělsko, fakt. Věřte mi. Na takovou píčovinu by ti nikdo nenaskočil. To si myslím taky. Dios mio, to je ale chudák. Tum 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 t